Tak, budeme pokračovat, tak trvalo to trošku díl, takže vidíte, že se mě tam Maruška načetla a je teda na té pozici, na které jsem chtěla já, aby byla. Je možná lepší, když budete usazovat partnera, tu stránku nepřekládat do češtiny a možná to půjde rychleji. Tak jo, takže takhle to je a kdyby si zažádala Maruška o to první místo vlastně, tak klikneme na jedničku, akorát, že já to tady mám plný, tak si kliknete tady nahoře, to znamená nejbližší bonusový možný místo a ono vám to ukáže, kam toho člověka můžete vlastně zařadit, jo. Takže bychom ji zařadili sem, ale protože si o jedničku nezažádala, tak ji tady nemám, jo. Můžu to koupit akorát já, tu pozici. Takže to by bylo asi tak všechno. Jo, tak zatím ahoj.